V minulém videu z téhle minihry, kde se snažíme doletět na vozíku co nejdál, se nám podařilo dostat do druhé lokace. No a zároveň jsme tam koupili vajíčko za víc jak 100 robuxů. No ale dneska v té minihře koupíme úplně to nejdražší vajíčko za robuxy, který tam mají. Dejte like s odběrem a my jdeme na to. OK, jsme ve hře, pokud jste neviděli první díl z téhle minihry, tak se rozhodně podívejte, má to teď tady nahoře vpravo v kartě, jo, takže se na ní běžte podívat a pak se vraťte k tomuhle videu, abyste co nejlíp pochopili, jak celá tahle minihra funguje, ale já si myslím, že prostě vy, co hrajete Roblox, tak už prostě teďkon víte, jak tahle minihra funguje, i když jste to video neviděli. Každopádně, tady dole nám to ukazuje, jakou máme sílu a podle té síly vždycky sjedeme na tom vozíku do co největší dálky. No ale, jak jsem slíbil, tak dodám oši a my si v tomhle videu koupíme úplně to nejdražší vajíčko, který v téhle minihře je a stojí 345 Robuxů, což jako zase není tolik, ale může nám tam oši padnout pet, který nám dá 130 000 násobek. My teďkon máme 500 000, kámo, vemte si, že 500 000 krát 130 tisíc, to je neskutečně strašně moc, takže já jsem zvědav, jaký pet nám padne. Momentálně náš nejlepší pet nám dává 770 násobek, jo, a nejhorší pet z tohohle vajíčka, který nám může padnout, nám dá 1000 násobek, což je furt lepší než náš momentálně nejlepší pet. No už já to nebudu zdržovat a jdeme si koupit tohle inferno vajíčko a pod nějaký totálně banger pet. Prosím, ať to není ten nejhorší, ať to není ten nejhorší, prosím. Ať je to něco dobrý, jo. Jo, kámo, to je docela dobrý. Sparky Dog Epic. A škoda, já jsem myslel, že to je to trošku lepší. Hele, jako tenhle pet nám oši přidá 2,4 tisíc násobek, což není vůbec málo. No a jak jsem říkal, tak momentálně máme 559 tisíc sílů. A když si ekvipneme toho peta, který nám teď padl, tak máme sílu 1,7 milionů, takže se nám reálně třeba zčtyřnásobila, možná i víc. Ale aby jsme to využili na maximum, tak potřebujeme tady ještě sbírat tady tuhle tu energii, která nám v tom pomůže. No a teď máme oši 2 miliony síly a my se ještě můžeme koupit boost, který nám to zdvojnásobí za 400 robuxů. A to se mi úplně nechce. Můžeme si koupit elixír, ale ne. Kolik stojí ten elixír? Elixír na power. Hele, 50 robuxů a budeme mít 15 minut dvojnásobnou sílu. Já bych to vzal tohle video. Když už jsme koupili to vajíčko, tak koupíme ještě tenhle elixír. Já ho rovnou použiju. Tak, no a teď konoši, bychom měli mít sílu 4 miliony. Proč máme jenom 2 miliony pořád? Halo, však dvojnásobná power. Proč se nám to nezvedlo? Hej, já mám mít 4 miliony. Počkej, koupil jsem dobrý ten elixír. Jen megala, klak, power, jo? Power by mi v tom měl pomoct. Proč máme jenom 2 miliony, hele? Nevadí, jdeme zkusit to sjet s tím vozíkem. Třeba to je jenom bugnutý a odbugne se nám to, jo? Každopádně, minule jsme se sílou nějak 1,4 milionu dolítli třeba 1 200 000 daleko, jo? Takže jestli doletíme třeba 2 miliony daleko, tak by jsem to měl brát jako úspěch. No a vypadá to, že možná jako, jo? Hoši, podívejte se. Během chvilky jsme na celý dráze už udělali 8 koleček a za chvíli už budeme na 2 milionech. A hele, jo, já tady vidím tuhle tu dráhu, už sledujte, jak je úplně malinká, tak jak jsme úplně vysoko. A teďko do ní nabouráme za chvíli. Ano, už máme nový rekord, takže paráda. Za to jsem rád. Kámo, 3 miliony daleko. Hej, to nám vydělá hroznou raketu. Už teďko máme 3 miliony coinů. Tak jsem zvědavý, kolik nám to vydělá, ale podle mě nám to vydělá třeba 4 miliony. No, možná 5 milionů, kámo. Už jsme na 4 milionech stůc, ty kokos. 20 koleček jsme udělali. Já se vlastně ještě můžu rebirtnout, takže nám to ještě přidá tu rychlost. Nebo sílu. Už máme rychlost 2,5 milionu, kámo. A 5 milionů stůc daleko, ty kokos. Let's go. Schválně si dáme 6 milionů, každopádně minus 10% za špatný landing. I když nevím, jako čeho to je minus 10%, jestli peněz nebo čeho. A kam vypadá to, že dáme 6 milionů. Jo, dáme. Let's go, už 6 milionů. 30 koleček tady v téhle lokaci. To je nesmysl. Jako reálně už letíme třeba minutu, kámo. A teď padáme samý bad landing. Aha, no nic. 6,3 milionů stuc, 31 koleček. A kolik nám dodá prachu? 3 miliony jenom. A jo, ono nám to podle mě ubíralo ty prachy za ten špatný landing. Já totiž, když letím, už koukejte se, jo. Teď jsem na to až přišel, až teďkon. Že když takhle. OK, teď jsem se s tím vozíkem trošku bugnul, nevadí. Každopádně, když vyletím, tak já můžu šipkama ovládat to, jak se ten vozík točí. No, abych vydělal co nejvíc peněz, tak je nejlepší, že abych dopadával kolečkama na zem. Každopádně, já můžu kliknout na tohle. A teď ten vozík letí sám, já v něm ani nemusím sedět. A my mezi tím můžeme tady sbírat tuhle sílu, protože se vždycky resetuje po nějaký době. Jo, můžete vidět, že teď 10 sekund dokonce nemůže ani jít to sjíždět s tím vozíkem. A až za nějakých 5 sekund začne nový kolo. A myslím si, že to kolo bude trvat 5 minut. Tady to nahoře to píše. Ano, to kolo trvá 5 minut. No a vždycky tu energii, co tady nazbíráte, nebo tu sílu, tak vám vydrží právě těch 5 minut. Každopádně, můžeme si tady koupit nějaký vajíčko za coiny. Máme 5 milionů. Hele, kámo, já bych možná jako za 5 milionů. Jo, nevím, no. Já bych jako koupil tohle vajíčko za 8 milionů. Takže potřebujeme tady doletět s těma petama. Já to teď budu i ovládat, aby jsme neměli ten špatný landing. Můžete vidět, hoši, když jsem to dal krásně na kolečka, tak jak se to krásně odrazilo. Čeká jsem ani
neudělat takový nějaký upgrade. Hele, teď mi to dokonce přidal 10% za perfect. Nice. Lol, hoši. To je hustý, jak to můžu ovládat. Ty krása, ovládám to libově. 7 milionů stus. A měl jsem samý dobrý landingy, tak kolik prachů? 7 milionů. Ne, ne, hej, tak to se hodně vyplatí takhle se snažit jako co nejlíp dopadat. Tak jo, hoši, máme 12 milionů. Náš nejlepší pet, který je z vajíček za goldy, tak je tenhle Obsidian Snake, který nám přidává 100 násobek. Ten je z tohohle vajíčka za 500 tisíc. No ale my teď jdeme otevřít vajíčko za 8 milionů. Tak jsem zvědavý, jak dobrý pet tam bude a kolika násobek nám přidá. Kypala nám kočka, je to rare, takže to není úplně to nejhorší, myslím, že jo? Není to to nejhorší a mělo by nám to přidat 180 násobek, ukáž, je to tak? Ano, 180 násobek, tak si to ekvipneme a máme o něco větší sílu, že teďko je naše síla 2,3 milionů. No a tohle to kolo končí až za 3 minuty, takže já teďko nasypu nasbírat co nejvíc síly nebo energie. No a jakmile bude do konce kola zbývat třeba 30 sekund, tak to půjdu sjet na vozíku a uvidíme, kam daleko se až dostane. A já doufám, že dáme hranici 10 milionů stuc. OK, nazbíral jsem přes 4 miliony síly. No a jdeme to hoši sjet. A jsem zvědavý, jak daleko se dostaneme, tak jo, hoši. Jedeme! Nevím proč, ale to sjíždění je vždycky strašně pomalý. A tady nás to najednou boostne. Udělá to tudž. Já to je jako mi přijde docela divný. Každopádně, hele, přijde mi jako, že ty kola takhle na začátku dáváme úplně rychle. 10 koleček jsme dali tak za 15 sekund. No, tak uvidíme, kam až daleko se dostaneme, hele. Náš rekord je něco kolem 7 milionů stůc, jestli se nemýlím. Tak doufám, že to překonáme. Každopádně tohle kolo končí za 13 sekund, tak já doufám, že nás to nevyhodí třeba uprostřed toho, co letíme. Ale to by nemělo, myslím. Hele, už jsme na 6 milionech stůc, skoro na 7. A furt jsme úplně vysoko. Tak počkejte, musím dát dobrý landing, nice nový rekordoši. Musím se snažit dát dobrý landing, protože když dám dobrý landing, tak nejen, že nám to vydělá víc prachu, ale zároveň nás to i víc odrazí a líp prostě, že doletíme ještě dál. Nový kolo teď začnulo a my jsme pořád ve hře, takže to je super, že nás to nevyhodilo a počkáme do. Musíme dát těch 50 koleček a 10 milionů stůz, což to nám vydělá takovou raketu. Dali jsme 10,4 milionů stůz. Jsem spokojený, a kolik nám to vydělá prachu? 13 milionů! Yes, a dostali jsme 30% prachu navíc za to, že jsem farmil ty good landingy. Každopádně, aby jsme se dostali do nové lokace, tak potřebujeme 50 milionů coinů, což je docela hodně. Takže já tady asi zapnu autofly, no a nechám to automaticky mi nafarmit ty prachy, co na to potřebujeme. Jsem zpátky. No a máme nafarmeno 68 milionů coinů, takže můžeme si otevřít novou lokaci, která stojí 50 milionů. Už jsme v lokaci číslo 3, která vypadá takhle docela zajímavě. V téhle lokaci jsou jiný coiny. Tady máme jinou měnu, kámo. To nejsou normální coiny, to jsou nějaký desert coiny. Na schválně, jak daleko se dostaneme. Ze sílou 2 miliony. Jako moc daleko nás to neodpálilo. Už si sledujte, jak málo jenom. 20 tisíc stůz jsme teďkon. Vypadá to jako, že bychom mohli dát třeba 50 tisíc. 76 tisíc stůc, kolik nám to dá prachu? 70, ale dalo nám to úplně stejně prachu, jako kolik jsme doskočili stůc. A jak dobrý peti tady jsou? Kámo, tady jsou hodně dobrý peti. Tohle vajíčko stojí 150 tisíc, na to nemám, ale otevřeme se tohle vajíčko za 10 tisíc coinů. No a máme tady, to bude špatný, ne? To je kamon, je to hyena, takže to bude jedno z těch nejhorších. A tenhle pet nám přidává 540 násobek, náš třetí nejlepší pet, ale jako nestěžuju si. Každopádně už, já bych tady tohle video ukončil, pokud se vám líbilo, tak dejte like s odběrem a pokud byste chtěli další díl z této minihry, tak dejte na tohle video 1000 lajků. Já s vámi už opravdu loučím. Kupujte můj merch na stránce dodomerch.cz a mějte se. Čus.